Tak Honzo, jak by si zhodnotil dnešní, bohužel, neúspěšné vystoupení Slávy? Tak bohužel jsme zase přišli o 3 body, které minutně potřebujeme. Zápas odvíjel se to tak, že jsme dostali zase gola ve oslabení, z naší strany moc oslabení, na druhou stranu jsme měli přesilovku 5-3, 4-3, to jsme nevyužili. V čem hledat příčiny těch nevyužitých přesilovek? No tak příčinu to je, že nedáváme goly, jako četnost střel už tak nějak máme, střílíme často, i při přesilovce si myslím, že nám vychází, ale bohužel ten důraz tam není před bránou. Ty jsi ve 3. třetině se objevil po boku jakdy Bednáře v prvním útoku, měl jsi nějaký konkrétní úkol? No tak to bylo posledních 10 minut, trenér tam zahýbal trošku se sestavou, protože chtěl tomu dát nějaký impuls a tak jsem tam nalítl na posledních 10 minut. Jsem s ním stačil odhrát asi jenom 3 nebo 4 střídání, takže do žádné větší šance jsem se nedostal. Až vlastně na ten první zápas s Litvínovem, kde padlo hodně gólů, se vzájemné zápasy v téhle sezóně, padá hodně málo gólů. Co třeba mělo společné tohle utkání s kým předchozím, kdy jste? Tak já si myslím, že Zlín přijel taky spíše ten zápas odbránit. Žádný úplně tutový šance si myslím, že tam nebyly. Bohužel dneska si myslím, že rozhodovali přesilovky. A co očekáváš od zápasu v Mladé Boleslavi se sousedem v tabulce? Tak já neočekávám od toho nic, tak samozřejmě, že my musíme urvat v každém zápase určitý počet bodů, samozřejmě, že nejlepší by byly 3-bodový, ale to se nám nevede a jako, abych teď řekl, že tam pojedeme vyhrát, vidíte, jak my na tom jsme, budeme se o to snažit, ale musíme začít od těch malých věcí. To znamená, my každý zápas máme minimálně 6 vyloučených, což je hlavní důvod, proč my inkasujeme hodně golů.